Ahoj bando, vítám vás u nového videjka a dneska se podíváme na to, proč nikdo nechce Ford Mustang. Asi bych měl vysvětlit, o co vlastně jde. Já už, možná už to bude skoro rok, po nějakém Mustangovi koukám. Proč Mustang, proč ne Camaro, proč ne Dodge, to by bylo asi na další videjko. Teď to dejme stranou. Prostě koukám po nějakém Mustangovi. V inzercích je mrtě moc. Proč nemůžu nic vybrat? Není to ani cenou. Je to tím, že hledám automat. Je to tím, že hledám bílou nebo modrou barvu. Ale to taky můžeme dát stranou. Pojďme se podívat všeobecně, jak zvrhlý trh je s Mustangy. Proč je nikdo nechce? Proč jsou jich plné inzerce? Jdeme rovnou na to. Takže mám tady všem známý bazoš a mimochodem budeme se dívat pouze na 5 litr 8 válec, jo. 2.3 je super, vůbec to nehejtím, jako neměl bych s tím problém, kdybych chtěl nějaké jako normální auto jezdit tou 2.3, protože toho výkonu tam je dost, ten motor je super. Když ten motor je v jakémkoliv jiném autě, parada. Jenže z nějakého divného důvodu v České republice jsou lidi zvláštní, a prostě to hejtí. Moc to nechápu, v Americe to je nejprodávanější prostě záležitost, protože spotřeba, výkonu tam je dost a pěkné auto. Není už tam ten zvuk toho 5 litru samozřejmě. Nicméně, pojďme na věc. Co se k dnešnímu dni vyskytuje v inzerci? Projedeme to, můžeme se kouknout na S-auto, můžeme se kouknout na Marketplace, uvidím, jak to bude dlouhé, zkusím to pak prostřihnout a hlavně zrychlit. Takže 3.7, jenom podotknu, kdyby z vás někdo hledal Mustanga, 3.7 je vždy dovezena z Ameriky, nikdy se neprodávala v Evropě, takže takhle. Tím se dostávám k další věci, hledám pouze původ Česká republika, původ Slovensko, možná Evropa, ale spíš ne, tam už to může být ta historie nedohledatelná. V žádném případě nechci Ameriku, protože 99,9999 Amerik bylo prostě zbořeno, byly zde dotažené z aukce a tomu si možná ještě něco řekneme, možná ukážem a prostě to nechcete. Nejhorší je, že se prodávají za stejnou cenu jako ty původ Česká republika, takže který debil by si koupil Ameriku, že? Pokud by to nebylo řádově o dost levnější, což není. Takže 3.7, nevím, proč se mi tu dostala Audinka, tady je Shelby styl, tak to je fejkový Shelby, tak to nebrat. A Gabriolet taky nehledám, protože do nedávna jsem měl ještě 3 Gabriolety, všechny jsem je momentálně prodal, už nemám ani jeden Gabriolet a momentálně jsem se zařekl, že už v životě Gabriolet nechci, měl jsem to x let a když to prostě koupíte, tak rok, dva, třetí rok pochopíte, proč ho vlastně nechcete tady v našich končinách, protože buď horko, úžeh, přepalená hlava, nebo zima, takže stejně jste zavření, takže máte buď zaplou klimatizaci, nebo teplo. A pak je tak asi 5 dnů v roce dobře, kdy můžete být bez střechy, nehrozí vám úžeh, nehrozí vám prostě nějaký problém sluneční nebo teplotní. A v těch 5 dnech musíte mít chuť a čas se jít projet. Tak. Takže vlastně tady to ani nemá cenu komentovat. Je tam hnusné křídlo vzadu. 25 000 na to, což je fajn. Ale nepíše se tady bohužel, co je to za ročník. Podle předních světel by to měl být facelift, to znamená minimálně 2018. Takže cena 980, i s tím, že s ohledním 25 000 km je úplně brutální, to auto by mohlo stát někde nějakých 850 by byla reálná částka, za kterou by se to třeba do 14 dnů mohlo prodat. Takhle to tady bude, garantuju vám, že to tady bude viset. Jdeme dál. Modré EU verze 22, to je moc nové, to nás nezajímá. Já hledám generaci 6, ta se vyráběla od roku 2015 do roku 2018 a pokud už by byla 2018 a nebyl by to facelift, tak je to blbost kupovat, protože automaticky každý bude chtít od 2018, ať je to facelift. Takže od 2015 do 2017, pokud 2018, tak to musí být facelift.
supercharger, to jsou takové ujetiny, překopané motory, to prostě nechcete tam řešit nějaké problémy s tím. A to je ještě jakoby starý model. Tady máme pěkný modrý z Mělníka. To je nové, no nevadí. Modrá barva, něco takového hledám, ta modrá se mi líbí. Takže, zrcátka, kouknete tady na zrcátka, vidíte, že to je Amerika, protože Amerika má úzké zrcátka, pak vám ukážu Evropa, jaké má ta zrcátka. Poznáte to podle zadku, GTčko, Evropa je v kolečku, Amerika je pouze GT napsáno. Evropa má bílé světla, Amerika má červené světla. Takže, a ještě SPZka tato úplně provalí, takže to v podstatě nechcete, to je k prdu, ať to je, co to je, manuál ještě k tomu. Takže 2015, 61 tisíc na to, opravdu těžko říct, včera první majitel, v Americe třeba 10 majitelů. Tak tady to je popsané, že jo, to každý to tam pěkně napíše. 720 tisíc. Kolik to, že to má na to? 61 tisíc, otazníkem je to 2015, to znamená 10 let staré auto. Protože musíte brát v potaz, pokud se to auto neprodá teďka během 2 měsíců, je konec sezóny a to auto už se neprodá, takže přetačíte rok a to auto je prostě 10 let staré. Ono tehda stálo pod milion nové, jo, takže za 10 let ta cena, aby se to prodalo, by měla být někde na úrovni 600 tisíc. 600 tisíc by byla taková normální prodejní cena, jo, ale ani za 600 bych to prostě já osobně nevzal. A může to auto být sebe jako lepší, chápu, že každý majitel si ho cení, to je úplně jasné. Jdeme dál. Stránka 2. Supercharger 2019, kamionost, to není, to nehledám, to nepotřebuju. Tady, to jsem koukal dneska v práci, co se tady objevilo. Se zdá, že už to tam bylo za jinou cenu. Opět pěkná barva. Sledujte ty zrcátka. Oni mají takový jakoby trouhelníček. Prostě ta Evropa má trouhelníček. Zrcátko je větší, je v něm mnohem lépe teda vidět. Neříkám, že to uši americké asi je možná designově jako hezčí. Ale vůbec v tom nevidím problém mít tady větší zrcátko a lépe v něm vidět. Pěkné. Tady to máme pěkné. Trošku je tady jedna fotka interiéru, takže to je manuálek. Musí to být vždycky full vybava, to znamená perforované sedačky, kožené, jo, cokoliv jiného, pokud tam není displej, nebrát, je to k ničemu. A hlavně to zase stojí stejně. EU verze koupena v Německu, to bych možná i překousil, posledná servisní obhlídka. Jasně. Airbagy, bočné airbagy. Tady je to prostě vypsané. Ukázat to, co to auto umí, jako kdo se o to zajímá, tak ví, že to auto to prostě umí. Zadní nárazník s difuzorem, ozdobné kryty Prahu. Já preferuji samozřejmě původnost, žádné další kraviny. Kryty Prahu difuzor bych asi překousil, to jako přední lakovaná opěrka jako blbinky prostě. A 704 480, což už začíná být relativně zajímavá cena s ohledem na to, že to má na ET 100 000, ten motor vydrží úplně dardu, jo, takže to je úplně jedno, že to má 100 000, já na kilometry v podstatě nehledím. A 704, takže předpokládám, že za 700 by vám to dal, kdybyste tam přijeli, jo, protože sleva 4 000, nebo respektive necelých 4,5, je jakoby nic s ohledem na cenu 704 000. Ale pro mě to padá tím, že to je prostě manuál. Ale zajímavá cena, už nějakou dobu si občas neodpustím okomentovat nějaký inzerát na facebookových skupinách, kdy tam ti lidi dávají třeba za něco podobného. Píše tady, co to je za rok? Podle Vinka by to šlo zjistit, já jsem to zjišťoval, je to 2017, jo, to je v pohodě. No ale jsou tam lidi, kteří chcou 900 plus. A jak říkám, ty auta staly 950, lehce pod milion, kolem milionu staly nové v té době. A teď vám někdo řekne, inflace, nasrad inflaci, prostě ta cena má být spadnutá. A teď se projevuje to, že pokud chcete prodat, musíte jít dolů, protože pojďme se podívat na další hned. Jak se to tam
točit, to je starý model, tady z California Special, to je zase taková jako vzhledovka, 850. Takže tady už první jasna vám řekne, že 850 je prostě moc. Za 850 můžete mít facelift. A pojďme na to, černou barvu. V životě už mi nesmí do baraku černá barva, tady to jde vidět. Vy to umíte, než schováte hadici, tak auto je špinavé, prostě ne černá barva. Vůbec, to je k ničemu. Je to pěkné, souhlasím, krásně to může být naleštěné, ale je to pak hovno. Takže Kalifornia, tak pojď, jaké tam máš zrcátka? Úzké, ne, jsou vysoké, kdyby to byla do Evropy. Takže yes, ani překopané, to se mi úplně nelíbí, ale je dost možné, že ta Kalifornia to tak měla, to zase nechci úplně teďka kecat. Opět manuál, jak kdyby někoho napadlo se zeptat, proč nechci manuál, protože bych s tím jezdil každý den po městě, nechcete řadit, nehledě na to, že já mám hodně přes 1,5 milionu kilometrů naježděno prostě v dodávkách a různých jiných autech a mě to prostě nebaví to řadit, pořád s tím šprdlaté, jak vole s ocasem, ne, už vůbec. Seru, manuál už prostě nechcu. No, takže tady to uzavřeme tím, že dovoz z Kalifornie, takže je to Amerika. Je to Amerika, je to 2017 a prostě zohlednit možná ty kilometry 750. Nad 750 neprodejné. Tak, pojďme to zavřít. To je nový model, to nechcete. Troječka. To je něco ve folii a ještě pátá generace ve folii, taky auto nechcete. Tady je pěkná modrá. 2.3 původ ČR. No. A přesně tady vidíte. Jo, 450 tisíc je rozumná cena, když pominu to, že to má na ETA 200 tisíc, tak to není rozumná cena. Tam by to muselo být pod 4 kila a v podstatě dostanete úplně stejné auto. Akorát tam má prostě menší motor, ale do prdele 233 kW je pořád dost prostě výkonu. Pěkné, původ Česká republika. Mít to aspoň za 4 kila, tak to může být zajímavé. Ale 911, 4S se nám tady zatoulalo. 2007, 100 000 na to, tak to už vám padne motor za chvíli. Po velkém servise. Takže tam 1 700 000, to je kokot. Ty vole, teda to auto je prodejné tak někde. Kdyby to mělo zgeočkovaný motor, tak strop je tak 1,1. 1 700 000 za to v životě ne. Ej, z prdele se na to můžeme podívat. Pěkná barva, že jo? To je bez debat, modra se na to hodí. Kola se k tomu už teda za mě nehodí. Ty zlaté. To je ten hovnový interiér, ty jo. Ošmudlaný volant. Ošmudlané rádio, ošmudlané tady ovladače. Ty kokos, 100 litrů na ET. Překopané rádio. No. Ty vole. Cena je úplně mimo misu. Tam je, za to, že to má tolik na ET, 1 000 000. Maximálně 1 000 000, jinak to je neprodejné tady to auto. Tak, jedeme dále. Fabie. Slovensko, 850, žluťásek. Žluté auto taky nechcete, protože zaparkujete to v letě, ne. To máte plné much, to je absolutně úplně v prdeli, ta barva mi se v podstatě líbí, ale na to lezou mouchy jako svině. 310 kW, to vám může napovědět, že to je Evropa, protože Amerika má více, 330 mám dojem, no teď nechci úplně kecat, ale prostě 310 má Evropa. Manuálek, fajn, bezpečnost, komfort jsou zase vypsané. Věci. 850, opět cena absolutně mimo mísu. 80 tisíc znáte, 700 strop. 700 je prostě strop za takto auto. 850. Protože v prdeli je to, že jak já to sleduju, tak já jsem viděl ty ceny i třeba Ford přímo prodával, asi někdo prostě si koupil nové, dal mu to na výkup, prodával auta a prodával to za 7 kil.
Prostě oni ví, že ten neprodejne tady to. Lidi pořád žijou v nějakém covidu, kdy ty ceny vystřelily. To už dávno neplatí. Akorát spoustu lidí to nebylo schopno ještě prostě pochopit, akceptovat. No a očividně nechcou prodat, chcou prodávat. A to je velký rozdíl, takže to leží v té inzerci. Pojďme dál. Tři sedmička, to nic. Bullet. Pojďme, na to jsem zvědavý. A to je, kašlem na to. To je 21. Tam jako cena už teďka vidím, že je přepalená, ale dobrý, pojďme dál. Těch bulletů je dost na prodej, můžeme se kouknout třeba na tohle, ten je za milion, to je jeden z nejlevnějších bulletů, co jako jak mání. Akorát je tady vin, není tady vin, já už jsem se jednou lustroval a rád bych vám ukázal, jak to vypadalo, než to opravili, protože je to dotažené z Ameriky, tam to koupili za nějakých 350 tisíc, mám dojem, plus kilo za dotáhnutí, tady oprava. Není důvod prostě si kupovat auto po takové opravě, když si můžete za stejné prachy koupit auto, které prostě nebylo potřeba opravovat a je z Evropy. Takže škoda tady toho. Cena je fajn, ale to už tam leží od jara to auto, nikdo ho nechce. Byla to na sračku celý prostě to auto a prostě nechcete ale milion do prdele, to je kupa peněz prostě za auto, které bylo na sračku. Nic, jedeme dál. Nebourané EU, dívejte, to tady přidáte 190, bez tak by se šlo na nějaké slevíce domluvit a 14 000 znajete, no proč ne, tak za jedna by to bylo asi fajn. Možná za 150, záleží jak je na to majitel, jak na to spěcha, ale rozhodně, ten kdo má milion, tak těch 150 tisíc navíc už je prd, protože to nejde, rozdíl 150 tisíc prostě za auto, které je skoro nové, s 15 tisíci najety kilometrama, a tamto, které bylo úplně prostě v prdeli, tak rozhodně přidat stopádě. Cabrio vynecháme, 37, žlutá barva, ale to je ten nový model, ještě k tomu, to je s kompresorem. Tady to červené se myslím koukal, tam je fajn cena u toho červeného, ale myslím si, že to je Amerika. Prostě červenou barvu mám rád, ale na autě ne. Tady se mi extrémně nelíbí ta polička tady pod narazníkem, nevím, jestli tam jako knížky chce někdo vystavovat, nebo nevím, je to divné. 68 tisíc je to facelift, paráda, 10 stupňový automat, upravený výfuk, ne. Tak to bych bral za předpokladu, že bych dostal originál výfuk k tomu, anebo bych musel zvážit, jak to bylo upravené, protože prostě nechcete jezdit v autě u toho, no to dělá už jako série kravál a kdo to upraví, tak to dělá pak kravál, že prostě jste pro lidi venku za kokota. 810 tisíc je adekvátní, záleží, budíky, ukaž mi budíky, není adekvátní, protože to nemá příplatkové digitální budíky, digitální kokpit, má tam být display. Tady je ošulená výbava, takže to není adekvátní. 750 strop. I když je to 2.19, ale to jsme si nevyjeli vínko, protože ono to může být 2.19, ale výroba 2.18. A počkejte, ještě Amerika, kámo. Tak tam je tak 700 strop. A ani 700 bych já osobně teda za to nedal. Pojďme dál. A už bychom mohli jít na Facebook, asi tady jsou nějaké červené, nějaké díly, 705 EU verze 2.18, to mě zajímá, pěkná barva, moc pěkná barva, Evropa, může být, ukáž mi fofr klacek, tak vypadá ten virtual cockpit, jo, tak to má vypadat. Pak ještě se dá hýbat s cenou, pokud máte magnerite podvozek elektronicky. Ale tady to je přesně to, co jsem říkal. Že tady máte Evropu 66, 67 najete. Digitální kokpit, krásná barva, vypadá to v top stavu. Samozřejmě chtělo by to prohlídku na místě. Ty vole, to je bez DPH, to jsou kokoti. Tak mimo, cena mimo, konec. To nemusíme řešit, protože se muset. Kolik to je? 700, schválně z prdele to spočítáme. A to je 744. 744
raz, dva, tři, krát 1,21, 900 tisíc, jako možná, ne, 800, Páďo, ty vole, 800, Páďo, ještě bych potřeboval dostat slevový kupon na Alzu, ty vole, protože ne, ale jako pěkné, tady máme žluťáska nějakého z Ameriky a to je napůjčení čtverku, na auta se nepůjčujou, to je na prd. Co tu máme, 37. Nic, kola. Tady to, můžem kouknout, je z Ostravy, to se prodává už někdy možná od ledna. 666, tam byla, mám dojem, cena. 666. A je to Amerika samozřejmě. Kolik to má najete? 216, 50 na to, což... Já prostě, když to bylo dotažené z té Ameriky, já, tam máte vždycky otazník. Vždycky otazníček. Má tady vínko aspoň? Ani vínko. Jako, víte jak. Když je to Amerika, tak vám to tady nikdo nenapíše, že to je Amerika. Když je to Evropa, tak to většinou už tady hned někde vidíte EU verze, protože Ameriku, tím se nikdo prostě nechlubí, že to je Amerika, každý ví, že to je na prd. Výkon motoru 310 kW měl by být vyšší, ale asi při zapisu prostě do českých papírů to tam napsali podle českého modelu. Jo, chlape, prostě za 660, to je neprodejné. 600 je strop a spíš jako níž, no, ale 600 je strop. Pojďme dál. A jak říkám, no, spoustu lidí to pochopilo, ty ceny upravili a pak ty auta zmiznou do 14 dnů. Několik případů jsem takhle viděl, sledoval, vždycky nějakou špatnou barvu a když je všecko v pohodě, 690 za Ameriku, tady zase to je 215, 550, tyjo, strop, a to jsem to neviděl. Tak. Ukáž, to vypadá pěkně za 800, Páďo. Facelift, budíky, jasně, jsou tam budíky, je to manuálek. Může být, kolik má, najete 78. Realita bude někde nějaký mezi 750 a 800 tisíci. Pojďme dál. To pozavírám všechno. Pojďme dál. Pronájem vozu. Můžeme se podívat, já mám v oblíbených nějaké vypichnuté, ale zároveň tam mám spoustu obytek. No tady jednoho kaktusa, scháním takového kaktuse pro Simču, ale 80 kW, ne 60 kW a automat. A neptejte se proč, ale tady ten, prodávají se kolem 2 kr, tady ten z nějakého důvodu, je, on je dost jako už mudlaný, špinavý, je za 97 v Praze, ale do Prahy se mi prostě nechce. A jelikož hledám i obytku, tak si tady vychytávám i nějaké obytky. A i hodinky tady jedny sleduju. Ale určitě zůstal tam nějaký Mustang, jo, tady ten, to je ze Zlína, to je, mám dojem, taky Evropa, počkej, ten z Tábora, ale ten ani nemusím rozklepávat, protože to je jako Evropa, ale 969 to prostě tehda stalo nové, jo, nebo tady to vlastně asi ne, to už bude 2,18, ale prostě je to mimo ta cena. Pak tady je z Brna ten, co tu bylo z Ostravy za 8 kil, 2,16, 8 kil, to je hodně vtipné. A ještě USVRZ, to je o 200 tisíc přepalené, to prostě 600, víc ne. Friedrich Místek, to máme 2016, je to Evropa, 10 tisíc najete, tam by to šlo zohlednit, tak 700 pade, ale určitě ne 835. A co jsem to rozklepil, jo, tady ten se mi líbí, ta Red, něco se to jmenuje, ta barva. Ona je pěkná tady, ta metaliza, ale taky úplně jako nechcu. A tady ten začínal na jaro, tam měl člověče kolem 900. A zhruba co měsíc ubírá 20 tisíc, teďka je na 800. Stejně to tam leží, to auto, jo. Takže z toho si můžete dát prostě, můžete si prostě z toho odvodit, jaká je reálná cena, prostě, když to nikdo nechce ani za těch 800.
Má to virtual cockpit? Má to virtual cockpit. A jo, to je manuál. Takže... Ještě budeme muset jít chlapec dolů až k 750, pokud se to chce letos zbavit. Pokud ne, tak to tam bude celou zimu, až to tam bude na jaro a už to bude zase o rok starší. A tady ten modrý z toho Brna se mi taky jakoby celkem zamlouval, když pominu ty pruhy, ty bych z toho sloupal. Ale je to 2.16, 87 tisíc. 7 kg strop, spíš míň. Pojďme na Facebooček. Pojďme na Facebooček a tady si dáme, kde to je Marketplace. Tady si dáme Formustang. A co tady máme? Nový Čín, 390 tisíc, ale to je nějaká Ostrava za 600 páďo, ale to je myslím ten Bourány. Měl rozbitý předek. To je Amerika přeskladána. Zadek má Evropu. No, takhle to bylo rozflakané, to nechcete, tam prostě může být pohled naprava. Tady ten blatník není jako jen tak vyměnitelný, jak přední blatník. A prostě 650 tisíc je strašně moc. Hej, tak 500, já bych to nechtěl prostě, ani za tyhle, nevím, prostě bych to nechtěl. Nechtěl bych auto, které bylo takhle zbořené. A byť to může být na oko opravené dobře, ale ne, to je prostě kravina. Když jsou v nabídce jiné. Tady to mě zaujalo včera. Tady žluťasek, tady kousek od Ostravy se prodává. V podstatě pro mě tam je vše vyhovující, až na tu žlutou barvu. Ale kdyby někdo chtěl žlutou, tak za 730 nějaká domluva, myslím si, že byste se na 7 kilech domluvili. To mi připadá jako celkem fair, kolik tam je najete, 65 tisíc najete, všecko servisované ve Fordu. Hele, tady to je fajn, kdyby nebylo žluté, tak pro něho jedu. Co tu máme dále? Tady to je taky vtipné, to je Bourajda. Za 500, kravina. Oprava vychází na 400, takže z jakého důvodu byste měli chtít auto v konečné ceně 900 tisíc, když za těch 900, spíš 800, si, a ještě bez daně, si můžete koupit prostě auto, kterému nic nebylo. Který debil by to prostě vzal, tady je reálná prodejní cena tak 200, v aukcích z Ameriky se tady to prodává kolem 200 tisíc. Prostě to chce borec prodat, chápu to, dostal z pojistky, vykešoval prachy, to je totálka a teď to, ne, prostě blbost, tam je 200 strop, hotovo 20 tam, a to ještě bych to nechtěl ani za 200, protože to byste si museli sám domů a spoustu věcí odrbat, abyste zůstali jako s nízkými náklady na tom. To už jsme to, a to je. Vtipné, to už se prodává taky od jara. Pěkné, krásné, modré, pro mě myslím všecko vyhovující. 83 tisíc, co by mi nevadilo. Ty nevím, jestli to je automat. Nový olej v motoru, to vám je úplně jedno, jestli tam je olej, filtr. To jsou věci, které asi stejně vždycky okamžitě vyměním, jo. Takže zbytečné. Ale jako napsané tam může být. To je pěkné. Ale už na první pohled vidíte, že je to Amerika. Aha, 780 tisíc je prostě mimo misu, tam je strop nějakých 600 páďo, za 600 páďo to možná půjde, protože, ačkej, já tu je vinko, tak pojďme se podívat aspoň na nějaké vinko, kopírovat, a to vinko si skopírujte a normálně jednoduše ho praskněte do Google, tady vám hned vyskočí ta aukce a můžete se kouknout, jak to vlastně vypadalo. Finální nabídka byla 16 600, což úplně nevím, 16 600 to bylo v podstatě prodáno, krát já nevím kolik je dolar, 23, 381 tisíc plus nějaký dovoz, celkem draze to bylo prodáno a tady nějaká oprava, takže to mělo bouchlit tady ten blatník, což vlastně jako úplně taková hrůza není. Ale měl to bochlý druhý blatník. Otázka, jak se to projevilo na konstrukci toho auta. Airbagy byly vystřelené. Nebyly vystřelené. Ale vím, že jsem zkoumal tam i ty sedačky, tam jsou jiné sedačky. Ačkej, to zavřu. Tam měl jsem problém s těma sedačkama tam nějaký.
jak říkám, je to 2.18, ale jakoby, jak vypadá ten čumák. Má to ty faceliftové světla, ale už to nemá budíky, má to obyč budíky. Ne, prostě ne. Je to prdu tady to. Pěkné, ale prostě za 780 je to totální přepal. Minimálně kilo dolů. A no. Tady je to nic. Žluťásek další, zase nějaký bullet. To nic, to nic. Nic. Nic zajímavého. Kouknem. To už je moc nové. To je zase to samé, co už jsme viděli tam. Tady ten je taky od jara už na prodej. Proč se neprodal? Protože cena 769 je absolutně mimo mísu za Ameriku. Ty pruhy tam jsou fakt za mě jako škaredé. Tam je jako 600 pade. Nevím, já prostě bych to nechtěl. Vinko tu není, abychom si ho vyjeli. Co tady ten červenáček, to je takový spíš taková cihla, ne? 2018, 331 kW, oni jsou ty facelifty, jsou o něco malo silnější. 800 páďo, ukáž budíky. Jsou tam aspoň digitální budíky v manuálu. Ale... viděli jste před chvíli toho červeného, to je v podstatě obdobné auto a tam ten je za 800 a stále tam je v té inzerci. V podstatě už od jara, byť se snižovala ta cena. Jo. Takže to hovoří za vše. Pojďme si dát asi jes auto. Je tady ještě něco zajímavého. Tady je Bullet další. Bullet je pěkný, ta barva je krásná, ale dělá se pouze v manuálu. Což chápu, to k tomu prostě tak nějak víc pasuje. Jdem nájezd auto. Takže pojďme Fordík. Mustang. Tady to jde aspoň dobře vyfiltrovat. Počkej, nové dáme pryč. A vyfiltrujeme to podle výkonu od 250 kW. Jsou 5 litry. A jdeme na to. A dáme si to rovnou od nejlevnějšího. Tady to má motor v prdeli. Stojí 500 tisíc, to už tam je taky od ledna. To je blbost, proč by to někdo kupoval? Prostě museli byste mít motor, je ty motor pod kilo, podle mě neseženete. Nevím, jestli má smysl dělat geočko, záleží jak moc je v prdeli ten motor. A pak dáte do toho 200, jste na 700, tak si to můžete za těch 700 prostě koupit, aniž byste s tím měli nějaké jako problémy. To tady máme Gabroš. Tady to je taky pěkná barva. Původ z 730 tisíc, Brno město, 2016. Můžeme na to kouknout. To nic. Tady překopaná kapot, ale prostě nechce polička místo narazníku. Gabrio, tady už jsme se myslím dívali na to s těma červenýma proužkama někde jinde. 800, ale taky stáhli cenu. To je přímo tady ve Fordu v Novém Jičíně. A. Mně se to prostě strašně líbí v té bílé barvě. Ale je to prostě dotažená Amerika. Zas obyčejné budíky. Jasně, oni jsou super ty ručičkové budíky. Ale prostě je to facelift. A za mě by tam měly být prostě... digitální kokpit by tam měl být. Protože prostě proto. Jinak to nemůže být za 800 páďo. Jo. Zase se odkážu na to červené, je tam za 800. A nikdo ho nechce. No, takže. Asi takhle, a v té bílé je to fakt super. Zas ten, ježiš, to je hnus to křídlo. To křídla by mě nejvíc sralo to, že bych ho stejně musel zahodit a byly by tam bez tak dírky v té kapotě. To je už důvod, proč bych to prostě nekoupil. Takže 730, no. Zás prostě tam jako 700 je minimum.
teda maximum. Co tu máme dál? 800 páďo 2019. Teoreticky by mohla být, ale už teď vidím, že to je Amerika, úzké zrcátka. A Ameriku nemůžete v žádném případě, tady zase to GTčko není v kolečku, akorát tam jsou evropské světla překopané, nemůžete prodávat za 850 tisíc, jenže je to 2019. Je tady ten VIN? Pojďme se podívat na VIN, co zjistíme. Kopírovat. Tady to bouchnem, vložit, hledat. Tak nám to ukáž, jak to vypadalo, než to dotáhli do Evropy. 16 500 prodejní cena. Je to rozbombené někde? No vypadá. Obyč radio, latkové sedačky. Očiže jsem si nevšiml jako vážně. Tu má latkové sedačky. A tady už je překopané radio. Tady ten Číňan. Což jako asi jako nic proti ničemu. Budíky zase jako klasické. Ty jsou detailní fotky. Ukaž sedačky. Látkové, už tady dojebané. To prostě absolutně. Je tady tak 7 kg. Hej. To nemá vyšší hodnotu než 7 kg tady to auto. A stejně bych to nechtěl. Pryč odsud. To tady pozavírám všechno. Jdeme dál. Mě zajímalo, jak to video bude dlouhé, ale to je celkem jedno. Pokud vás to baví, dejte mi tam like, odběr, zvoneček, je to na vás, já budu ráda. Třeba můžeme natočit nějaké další, třeba ty obytky můžeme natočit, to je taky jako hodně srandovní záležitost, hledat obyt nějak. Čekaj, další stránka. 880, teď jsem ještě neviděl, člověče, ukaž to, bílý, ten se mi líbí, facelift, polička vpředu, tu bych musel sundat, to je hnus. Z Amerika, aha, křídlo, a aspoň není tak debilní jak tamto. Vidíte tu sedadlo? Co vypadá, že tady byly vystřelené airbagy. A to znovu sešíte, je, to je hnus to radio, tak to vůbec, tak tam je dojebaná výbava. Tam je dojebaná výbava, s tím někdo čachroval. Blbost, neprodejné, za mě, za 600, tyho, 500 pade. Pardubice, 800 červená, co se mi nechce koukat. Máme tady něco zajímavého. Konec tady za 9 kil, co mají tady? 50 tisíc, na je to 2018, aha, zase Gabroš. Jaké máš budíky, ukaž budíky. A jo, aspoň, že to má tady budíky. Kopírovat, koukneme, jak to vypadalo, než to opravili. Takže. Kapota, blatník, předek, narazník, možná chladiče. Všechny ty sragory, co jsou tady vpředu. Jestli to nešlo na... Ještě to je Gabrio, berte tak, jako ta pevnost se mohla dost jako dojebat. Zádek to taky asi schytal. Airbag nějaký bouchly. Zajímavé, že nestřelili airbagy. No takže tam je pospravované. Bylo to poslední nabídka, byla 11 tisíc. 11 nějakých, kolik to je, 250 tisíc. Plus kilo za převoz, DPAčko, daně. 200, takže nějakých 300 pádek. Ať nežeru 400 tisíc. Kolik za to chcou? 900. Oprava určitě nebyla za 500 000. Takže pokud tam mají 300 litrů vývar na tom. Na to je jedno, ale za 900 je to úplně mimo misu, prostě to je... 650 možná, nevím, já bych to nechtěl. Pojďme dále. To nic, žlutěsek, oranžáda. Fuh, to je ten. Počkej, to je ten bulitík. Jo, ten zelený, za ten milionek. Počkej, mají tady vínko? A tady je, protože na S auto se myslím musí dávat vínko. Pojďme se podívat na to vínko. Hopla. O, kámo, tak to nechceš prostě takové auto za milion. Takové, za kolik se to prodalo? Za 250 tisíc? Max?
chcou za to mega blbost. Takže to bylo zadek jakoby dobrý a předek na, totálně na sračku. To prostě, to nechceš. Za milion, prostě vzít si takhle rozstřelené auto, který debil by to udělal. Volan mrdly, kolena mrdle, sedadla mrdle, airbagy všecky ven, všecko vyměnit, napínače, volan vyměnit. Prostě do palubky zasah. To je prostě za mě ten neprodejné. Tady, aby se to prodalo, co by muselo stát, já nevím, 300 tisíc. To je k ničemu prostě, to je za mě, to je úplně k ničemu. Tady máme 2.19 za mega drahé. Tam prostě ty bazary tam mají napaleno, ale já jsem to dal podle ceny, že? Takže myslím si, že už jsme se dostali do těch vyšších částek. Kdy to prostě nedává smysl. Tam už jako za 1.1 prostě Mustang za mě dává smysl tak do 850 tisíc. Cokoliv se nad 850 tisíc u Mustangu nedává smysl, protože tam už si můžete koupit sportáka typu, já nevím, pojďme se podívat tady na Mercedes a jste o 10 levelů úplně jinde, 3DS, a tady si dáme karoserii coupé, potvrdit 32 inzerátů, tady si dáte, dáme to taky podle ceny. Co staré 2.14, 2.16, třeba tady, jo. Máte nádherný Mercedes za 1.1, který se, no tak ten má 200 najeté, takže tam bych to bral s rezervou, ale to absolutně nejde s Mustangem srovnat, taky tam je 5 litr, sledujte ten interiér, to prostě Mustang je prostě kus plastu, to jako nebudeme si lhát, zpracování prostě mezery. A tady ty královské auto, pepecka, i když s 200 litrama bych to nebral. A asi jako do budoucna tady můžou být rozhodně vyšší jako náklady, až se vám tam něco z té elektroniky posere, tak to prostě nespravíte. Jo, ale prostě říkám, nad mega, prostě ten Mustang absolutně nedává smysl. Tady 2.16, 2.17, 2.15, 70 na je to, 172, 533 v té bílé barvě, to je super, za 1.3. To už jsou vyšší ty ceny, no. A asi bych nepotřeboval ani 63 AMG, to už je. Kolik on má koní? Já myslím, že to je 5,5 litr. A on je zbytečně už silný, jako k čemu. Abyste dostali pokutu. Jo, tady není. Kde je ten výkon? Asi jsem něco přehlídl. To máte celkem jedno. Koukneme tady ještě 430 kW. Ty vole. To je v podstatě prostě hodně. Hele, dámy a pánové, já bych to tady ukončil. Dávejte bacha na... už jde prdělka domů. Dávejte bacha na té Ameriky, prostě nekupujte, to je to blbost. A počkejte, nechte ty prodávající vycukat, oni se vycukají, to nikdo nebude chtít, ty auta a ty ceny do půl roku budou tam na těch částkách, co já jsem říkal. Protože je to absolutně neprodejné. Dejte mi vědět do komentáře případně, co si o tady tom typu videjka myslíte. Já budu rád, rád si to přečtu a vidíme se případně. Já jdu za prdělkou. Vidíme se u dalšího videjka. Co tady máme za zlobeníčko? Můžu se tě na něco zeptat, Helenko? Jaký máš názor na Mustanga pořízeného v Americe? Co? Zváž to, pořád něco nám k tomu řekneš. A řekni, jako jestli to dává smysl, nebo to nedává smysl. Co myslíš? Mlčení znamená, že to je k prdu? Na co tam koukáš? Jsi ještě malá, ty se nesmíš koukat na monitor. Tak jak to ví? Amerika. Vyjádření k americkému Mustangu, dotaženému. No, dobrý, Bobišku. A když koupíme Evropu pořízenou v Česku? Počkej. Taky ne? Jo. Tak Evropu? Seženeme Evropu v Česku? Ne? Tak koupíme obytňáček a budeme cestovat, no jo.
Jo, to bude dobrý. Juice.